The neck mile windsurfing friend, how I like to cruise the lakes and seas with you. 60 years old, head 40 and body 20, wishing to cruise and levitate with you forever. Wish you the best for you and the family, yeah. Mladík slaví 10. výročí 50. narozenin. Vy všichni o něm víte, že to je borec nejen na surfu. Za mě musím říct, že když on začíná surfovat, já končím. Ale děláme to všichni s láskou a s radostí a doufám, že to je jeho životní náplň, proto mu přeju hezké větry, teda vítr. Ale než ještě dojdu k tomu, co mu všichni chceme popřát, tak bych řekl pár slov na takovou uvítanou. Cením si toho, že jsem byl pověřen tímto úvodním slovem, ne, že bych byl tak dobrý, ale že nikdo jiný to nechtěl údajně jako dělat. Takže pokud mi prominete můj středočeský akcent, Moraváci a Brňáci, tak já bych se toho ujmul. Předem bych chtěl poděkovat všem, kteří se nějakým způsobem na této akci podíleli. Všem. Kdybych někoho zapomněl, tak mi to promiňte, ale je to prostě všichni, kteří tady to vytvořili, abyste se tady cítili dobře. Je to catering, je to Zuzka, je to celý tady ansábl lidí, zvukaři a DJáři a hudba a nevím, jestli tady sommelier, víno, pivo, selek, grillman. Pokud jsem na někoho zapomněl, tak se omlouvám. Pája, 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 pája. Tak. Takže teď už bych chtěl jménem svým a vás všech mu popřát to, co asi je nejdůležitější. To znamená zdraví,
pokud je zdravý, tak všechno ostatní přijde a když nepřijde, tak si chvilku počká, ono to snad přijde. Takže za nás, za všechny, Zdenku, přejeme ti, ať se ti daří, celé tvé rodině, blízké i širší tvým přátelům, tak, aby si byl spokojen, aby se ti dařilo, aby ti to jezdilo a celkově, aby si těch dalších x let užíval ke svému prospěchu, ke svým radostem. Takže hodně radosti. Pozor, teď bych vás potřeboval trošku zaktivovat. Takže, prosím vás, kdo zpívá, tak se přidejte. Já to zkusím začít a přidáme se. Naladíme. Mnoga léta, živio. Mnoga léta, živio. Živio, živio, živio.